Já myslím, že to bez něj nejde. Aspoň teda, když mám se na to dívat ze svýho pohledu, protože určitá duchovní a duševní činnost, když není vyvážená tím antickým kalokagáty a soulad duše a těla, tak nefunguje. Prostě mě to potom v tom mozku se zadrhne. A naopak myslím, že tyhle různé situace, které jsou ve sportě, jako teď jsme tady na plácku sklepovských sešáňů, takže vlastně nevím, kdy třeba nějaký ty inspirativní věci přicházejí třeba z toho sportu, že vlastně nějaká patička, něco se objeví v architektuře jako křivka, jako vlnovka, jo. A taky vím, že čím vlastně, když třeba, protože teď mám omezení s pohybem a že vlastně začínám strašně tloustnout, když se nehejbám. A to mě vadí. Nikomu to nevadí, já je spokojený, ale já jsem ten, který mu to vadí. Tak já ho moc neznám, já nevím, co je současný životní styl. Tak asi má různý tváře. Jednak vlastně lidi přestávají jakoby trošku komunikovat lidsky, takže i se bavit jako a sportovat jakoby v kolektivu a vlastně je to trošku takový to individuální, takový to roztahování, že jo, pak děti přijdou do knihovny, otevřou ty knížky a snaží ty obrázky se jim zvětšit a oni se jim nezvětšujou, že jo. Tak to je jedna podoba toho a druhá je takové jakoby ty extrémní zážitky, jo, že vlastně ta svobodná doba jak nepřináší žádný až tak jako veliký konflikty, nebo vlastně člověk jako tak trošku je jakoby ztracený. Jo, protože je těch možností strašně moc, tak člověk se pak vyžívá v nějakých těch extrémních, že pak ten sport je jako, že kdo sleze nejvíc a je první a tuny kilometrů a tak, což mě přijde jako nezdravý, jo, že vlastně není taková ta krása toho sportu v té ladnosti, že mám jenom radost z toho, že mám svobodu běžet krajinou a že ten běh mě přináší hluboký zážitek z té krajiny, rychlejší než chůze, ale vnímavější třeba než kolon a úplně vnímavější víc než auto. A vlastně můžu běžet jako bez cíle a ta možnost, že vlastně mý nohy mě nesou krajinou, je prostě krásný pocit svobody. A já jsem si na to udělal teď, jako měl jsem tu i protistranu, že jsem vyběh a běžel jsem tam, kde se mi to líbilo. A na křižovatce, kde jsem cítil, že mám odbočit doprava, jsem odbočil doprava, jde doleva a pak jsem si zavolal z hospody manželku, aby pro mě přijela. Jo. Nějakých 10 kilometrů třeba, nebo 15. No, jak vím, že já jsem dělal atletiku a vím, že vlastně ty výkony, které tenkrát stačily na to, aby člověk prostě se někam prokousal, tak dneska jsou úplně zázrační, že dneska vlastně ta celková úroveň toho sportu je nižší, no. Takže myslím, že je to škoda, no, protože ty děti pak na to přicházejí až později. A pak už se to jako hůř dělá, protože dobrý, když s tím sportem začnete v mládí a ty svaly a ta schránka si na to zvykne ten pohyb. Navíc jako vlastně řada těch dětí je méně mrštných, jako, jo, a že potom třeba i v té profesní nějaký práci prostě potřebují určitou zručnost pohybu. To jistě, samozřejmě, šplhání o tyči, chlapci se dívali, jak holčičky šplhají na tyči a holčičky se dívaly zase na chlapce, jak se jim tam jako ten ptáček zmáčkne. Vždycky byla to docela veliká zábava, ty nedělený tělocviky a pak samozřejmě pro takový to největší vysvobození a zábava byly hry přehazovaná, protože to nebyla odbíjená, ale přehazovaná, vybíjená, basket, kdy jsme mohli hrát a fotbal, to byl úplný svátek teda. A docela potom někdy jakoby toužím, že bych se i teď zkusil přeskočit koně, kdyby to skončilo teda tragicky asi. Já myslím, že když mají tu touhu, tak jo, a to myslím, že je jeden z velkých kladů třeba současné společnosti, že vedle svobody je tady i zájem o pohyb, protože je to program nějaký, aby ty děti nám nespadly do náručí drog, takže se dává i na úpravu
třeba tohohle plácku se změnil a na ten plácek chodím od svých 6 let, takže nějakých 51 let už tady jako honím merunu a ten plácek se nezměnil a je lepší, tak zase to nevidím tak tragicky. A kdo jako má tu možnost, tak ji najde. Jo? A navíc jsou takový všelijaký ty sporty, které jsou, jakože se dají, jako dřív se volejbal musel hrát jako v 6, se může hrát ve 2, že jo, ve 4 nebo nějaký beach, že jo, takže jsou takový jako atraktivní sporty v současnosti. Jo, běhal jsem jako střední tratě, ale pak když mě teda potkal jsem pana trenéra, což byl teda odložil, ne, to je výborný, to je o sportu, tak to hraje svoje. Což byl odložil a potkal mě v 17 letech večer ve vinárně, tak zjistil, že já si tím sportovcem nebudu, jo, ale pro mě ten sport vždycky byl jenom takový jako prostředník, i když možná v této pubertě tam někdy taková ta touha jako něco vyhrát byla, jo. Tak těch sportů, co dělám, je celá jako řádka, tak fotbal tady, hokej strašně jinde, miluju teď ten beach, protože jsme zjistili s manželkou, že to je jediný sport, který tím, že není kontaktní, nebo řada sportů není kontaktní, ale že ho můžeme hrát a začít s ním v 50 letech a můžeme ho hrát dohromady muži, ženy. A pak mám teda oblíbený běžky a sjezdovky, ale běžky více, takže miluju takový ty dálkový maratony, Jizerská 50 a tak dále. No víte, že ano, mám projekt na tělocvičnu v Hradci Králové, u Biskupského gymnázia, ale se uvidí, jestli na ní teda společnost bude mít peníze. A tak třeba i tady ta bouda je například moje realizace. Takže tady to je veliká architektura, je tam teda 2 plné stěny, 2 prázdné a 1 díra. Jako. Ale možná, že to tak vypovídá, že někdy jako architekt nemá nic vymýšlet a vzít to, jak to třeba je nejjednodušší, jak by to udělal prostě ten sportovní vedoucí na tom plácku někde tamhle na předměstí. Jo. Takže to není místo na nějakou velkou architekturu, ale taková spotřeba.